Tak takhle náš Vojtíšek očoupnul. Tady tím pohybem, ano, přesně ošoupává postýlku od zdi. Strašně se mu to líbí a i se mu to daří. Mamka asi bude muset zablokovat kolečka, aby se mu to už nepodařilo. A je napapaný a rád by asi usnul, ale nějak se mu to nedaří. Hele, ty tam máš ponožky, viď? Nech je. Fuj, fuj. Vojtíšku. A šoupeme dál. Šoupeme se dál. Jak to nejlíp půjde. Ty jsi raubíř. Necháš toho? Se mu to líbí. No, snaží se. Tamhle už je stůl a s židlema. Haj. Odpočinek na chvíli. A pojede se dál. Šup, šup. Ty, nebuchni se do hlavičky, ty, prdělko. Co ty to vyvádíš? Ty opice jedna mňava. Tak, takovejhle kus se odstěhoval od zdi. Ty malí cestovateli, no. Co ještě předvedeš? Kok. Máš nějak energie? He. Ale no tak, to se do kamery nedělá. Hačí chceš udělat, jo? Yeah. Ano, jo, pověz. Šupitko, bambitko. Jo, tak to byla snaha si sednout. No jo. Tak, to je snaha si stoupnout asi. To je co tohle?